Můžeme. Yes. Rower connected. So Faro. This place should turn on. Yes, it's the same rower. I'm gonna reset it. And let's get to it. Tak jo, ještě jednou. 800 kalorií úplně stačí bohatě. Ať jsi prostě z toho prvního vesla úplně v pohodě a můžeš jít dál. Tam nemá cenu se odpálit na začátku. Tak jo, můžeme? Jo. Za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, jedem. Tak, zvolni to trošku. Ještě zvolni maličko. Je to dlouhý, minutka aspoň. Tak ještě trošku uber, jo? Pod 1000, až seš, pod 1000. Slejzáš z vesla, až tam bude 22, dřív ne. Super. Tak, ještě zvolni klidně, už dojedeš úplně v klídku, jo? Ať pak jdeš na to švihadlo už. Úplně v pohodě. Super. Tak, poslední. Super, tak zresetuj si to a jdem na to. 66 double, teda singlu, promiň. 1. Hotovo, dobrý. Angličáky, 33 v pohodě, v klidu. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8, 9, 10, 11. Lepší ten přeskok, jo? Obě nohy ve vzduchu. 13, 14, super. 15, 16, drž to, skvělý je to. 17, 18, 19 a 20. Pojď, ještě, nezdávej to, pojď. 3, 4, 5, pojď. 6, nejhorší je za tebou, pojď. 8, tak, už jenom 3. Tak, ještě jeden a pak jdeš na švihadlo rovnou. A hop, super. Tak, švihadlo.
Nadechni se a pojďme, to už doskáče, pak jenom narveš veslo. Pojď, pojď, pojď. Jeden. Hotovo, dobrý. Tak, resetuj si veslo. A pojď, už tahej, ale. Pojď, pojď, pojď. Super je to, už je konec, pojď. Super. Teď to chceš na těch 1000 dostat, pojď. Silný nohy. Posledních 5 kalorií, pojď Zabe. Vytáhni to na těch 1000, pojď. Super. To je ono. A hotovo, skvělý. Super. Dobrý. Super. Hold on. Yeah. Over 22 calories. That's it.